Takže ahoj lidičky, dneska vás vítám u Hawken. OK, mám trošku volna, jsem se rozhodl, že si to stáhnu. Tenkrát jsem vám sliboval, že bude další díl, nebo vlastně další video aspoň. Pardon, omlouvám se, cumlám do toho ještě kaštany. Samozřejmě nezhnoje. No a dneska se podívám, jak to je vlastně... Sakra, teď jsem to zapomněl. V kampani, jo. Jinak, proč jsem tenkrát nenatáčel ještě? Protože se mi to celý nějak zjebalo, zapomněl jsem heslo, či co? Tady máte můj krtečkovský mech. Jdem se podívat teda, co nás čeká. A ne, mine. Deathmatch, dobře, dáme deathmatch. Zkusíme, uvidíme. Zatím víc nemůžu. Jinak... Samozřejmě vidíte, že jsem na jednice. První level, nemám nic, zůstalo všechno při starým, nějaké 14 000. O weekendu byla akce, že dostanu dvojnásobek expu. Což jsem nevyužil. Ani jsem nemohl. Jinak pokud uslyšíte děti, tak se omlouvám, za to fakt vážně nemohu taky. Musím si vzpomenout hlavně. RAE. Tady si mám vybavit vlastně svůj mech. Jenže já už nevím, jak se to dělá. Dobře, tak jsme si tam dali toto. Tohle se mi líbí, to nemám. No to asi neudělám. No, uvidíme, jaký to bude průšvih. Takže jo. Tamhle něco? Asi zdechnu. Jo, má nějaký štít nebo co? Do mě šijou ze všech stran, pomoc! Krteček umírá. Takže počítejte, 1-0 pro mě. Jo, včera hráli liberecký Tigři, myslím se Spartou. A nevím, jak to dopadlo. Jestli to bylo 3-1, 3-2, to fakt nevím. Tak jo, jedem na to ještě jednou. A tamhle byl cíl. Jo, jedno jsem si dal. Aha, druhý mě sundal. Nějaký kasadin. Dobře. Je dobrý, že si můžu vyměnit... Počkej, aktiv. Že si můžu vyměnit zbraně. Zkusím teda toto. Ten je asi můj, ne? Jo, ten je můj. Se zkusíme udržet. Vůbec nevím, o co Ekera bije zase. Takže jako... A tady je. Kde je? Jole, já ho ztratil. Pojď sráči. Aha, že by to bylo draf. Jo, Maser si vede dobře a je zde 12 za ním. No, radši do toho budu cumlat.
a nebudu moc mluvit. Stačí to mlaskání, ne? Aha, tam nemůžu. Zácpa. Tady má průjem. Oj, to pak končila skončila mise. To je dobře. Celý mě to spadlo, nevím proč. Hlavně neříkejte, že je to mým připojením. No. Tady mám... Vlezem do marketu. Do garáže. Takže zatím mám jenom toho malého. To už mám, jo. Tohle mám taky. Jo. Dobře, nebudu zdržovat, ještě dám jednou. Maximální party 3, jo. Takže jsem asi 3 sundal. USA. Škoda, že to není Czech Republic. Cheddar Republic, takhle. Nemůžu být pilotem. Jak to dlouze trvá. Jo, já jsem si chtěl dát kariéru, že? Aha. Ta kariéra je si tady, teda. No. Prosk. Pro SK, že by slovenská mapa. Možný. Okej. Počkej. Tak. Dobře, no. Tak jedem. A nebudu to dělat s medem, že? To bude zlý, tohle, to bude zlý. Já se tam normálně nemůžu dostat tak. Takže tam je nějaký trainer. Trainer. Takže zápas začne za 9, 8, 7, 5, teda omlouvám se 10, ježiš 14. Člověk, kam jsi to chodil do školy? Takže jinak dneska je pondělí. Co? Už jsme začali? Už můžu? Co? Co, Anetko? Nejdem ještě, neboj. Ale tady jo, s robotem. Ty jen se myslím měla je dát změnit kamera, ne? Papa. Jo, robot, ticho buď. Jej, se spadnu, no to je super. Jsem určitě spadnul na špatný místo, že? No už to tady někde lítá a já vůbec zase nevím. Kde co je? Jako jo, jinak myslím, že tohle se dá hrát na Nvidia Shield.
Nech ho na pokoji. A už jsem to zase schytal. Ale co pak jsem to dostal? Mám asistenci, paráda. Běžte si hrát, prosím vás. No jo, to víš, že ti dá půlku. Víšte, jak kazíte záznam. My běháme jak krysy v laborce. Ale on je za stěnou, nebo co? Aj, oni jsou tu dva. Zas to schytám, ano. A jo, viděli jste, aspoň trošku jsem se snažil. Nevím, co je tohle banzaj nebo... Jo, to se asi vzdám, ne? Počkej, tady jsem ho někde viděl. Ne. Jo. Je to tam. Za 3.12. Rojch. Mně jsem dal rojch. Koukám, zatím prohráváme. Se ani nedivím. Tady jsou, hej, jdu podpořit aspoň, jestli to stihnu. Já nemůžu střílet! Kde je? Já jsem si nevzal zbraně? Já jsem snad dej cíl? Vidíte to? Co tady děláš? Sakra. Aha, tak to bude u mě. Ne, ano. Dobře, tak jste se podívali, jak hraju. Hovken. A já se za chvíli ještě vrátím. Že jo, jsem zpátky. Nějaký lagy, omlouvám se. Nevím, čím to bylo. Možná odpověď ze serveru. Nějaká blbá. Doufám, že tam doletím. A tamhle. On střílí a já nemůžu. Co to je? No, tak jsem určitě zase tuhej. Jasně. Když se daří, tak se voda vaří v hrnci třeba. Jo, chtělo by to dát palec, anebo taky chleba. Tohle mám možná myslím na boku, ale nejsem si jistý.
Takže pokud to nepůjde. Co je? Co to je? Co to je? Pokud to nepůjde. Tak budu muset něco přinastavit. Takže jsem pustil jinou mapu, dostal jsem se přes Quick Match, tak zkusím ještě jednou. Tohle zavřu. Když se mě můžete podívat, jak vypadá ta moje kostka televizní, nebo jestli je to mikrovlná trouba. Tady máme... Jaký mám ping? Mám nulovej ping zatím. A jdem na to znova ještě. Ještě jednou, ano. On nechce zdechnout. On mě ještě dostane a přitom měl takovej kousek, jo. Dobře, jo. Je to tvrdé, je to tvrdé, je to kov. Někdo by měl na určitě náladu. A děti mi zase do toho řvou. Já jsem si podívat.